Takže lidi, co to bude asi první let's play z Minecraftu. Let's play, hele, uhlí, tady jsem se přesně zjevil, nic jsem si nečitoval, dopravdy. Mám tu many items, ale nic si nečituji, nic, jo, takže nebudu podvádět. O, sakra, fail. Zrodil jsem se, ale tam je další uhlí, v bohužel sněžným biomu. No ale co s tím nadělám? Že jsem v posraném sněžném biomu. Počkejte chvilinku. To se normálně spustíš přesně, jo. Tak ale ještě pořád nevím, kde bydlet, ale mapu tu mám vygenerovanou. Divně, krásně, jak já říkám. Divný, ale krásný, koukejte na tuto. Tamhle asi je propast, jo, tam je propast. Tady to mám krásně, hele, na začátku nějaký uhlí. Se vždycky hodí. Na začátku to ví každý, který trochu hraje Minecraft. Achievement get, tady tu mine. Jo, a jestli někdo nevíte, ty achievementy, tak tuto jezdí na praseti, jo? Tuto. Tak musíte, jo, najít sedlo, osedlat prase. Třeba se udělat nějakou plochu, osedlat na ní prase, bouchnout do ní třeba, aby skočilo z nějaký skály a máte ten achievement. Takže pro ty, kteří to ještě neví, já čtovat nebudu, ale jenom třeba když tu slime farmu, tu jsem nějak, tam mi nějak nešlo pořád, já nevím, tu slime farmu asi si možná třeba jenom nějakých, třeba když budu potřebovat nějaký slime boly, tak si fakt, ale sorry, ale načituju se třeba jenom takhle 10 slime bolů třeba maximálně vždycky. Za každý ten díl, když budu potřebovat, tak se načituju třeba tak 5 slime bolů. Jestli budete chtít, napište to do komentářů, kdybyste chtěli, abych jenom takhle, ale fakt tu mapu, já jsem to zkoušel, na tom, jak to zkoušelo hodně let's playerů, na Minecraft Slime Finder, ale tam se mi to nějak nepodařilo, tam pořád jsem hledal ten seed tu té mapy, už jsem se totiž hlavěřoval, F3, Pajka oblast. A jinak jsem ho nemohl najít sít tu té mapy, takže se asi kdyby možná jenom ty slimeboly, ale fakt jenom slimeboly. Vám asi nebude vadit, že jo. Napište to do komentářů, no. Nevím, já to asi možná ten channel zruším, jestli to nebude nějakou sledovanost, ale doufám, že to bude mít sledovanost. Myslíte si, že by to stačilo? Já se natěžím víc, já to dotěžím, nebo já vím, začátky, nudný začátky. Uiii! Ten už nebudem potřebovat. To je na mne workbench, neboli krafťák. Počkat! Ježiši, sorry. Sorry. O, vím, kde se tady už zabydlím, budu bydlet tady takhle. Ne, tady ne. Tamhle je to krásný. Hezky u vodičky. Sledujeme pak nějaký můstek. Tam.
nevím, mám lagy. A co s tím dělám? Já natáčím přes takový program, kde se mi to strašně laguje, jinak se mi to vůbec nelaguje, vůbec. Ale já natáčím bohužel přes Fraps. A s ním jsou docela i velký lagy. Někdo už má možná zkušenosti. Do té propasti si budem kouknout, ale až v příštím díle. V příštím díle všechno se dočkáte, mezi tím najdu nějakou ovci. Pokusím si ji zabít. Hele, my máme kolik toho kamene, tak už mám 64 sták. No to je dobrý osok. To je chválihodné. Jako říká Gonky. Ne. Doufám, že tady nebudu pak nějaký monstra. To bude už celý, to bude fail, už to vidím celý tuto, že jsem to vůbec začínal natáčet. Bude fail, jo, mimochodem, nemám kupený Minecraft, ale na jedné stránce jsem si vyhledal stránky a mám skin, myslím, že je to nějaký kat, mám skin kata. Mám skin kata. Nemám originál, ale mám na jedné stránce si můžu vybrat skin a jsem se vybral normální takovýhle skin. On má úplně takový křížák, teda křížák. No, už jsme okolo 10 minut, myslím, že já nevím. Já si tady ještě trochu zabydlím aspoň. Ale pak další uhlí. To v tom díle ještě vytěžíme. Když se to ví, já bych pro vás udělal. Jo, na Vánoců možná bude ten nový komp. Juchu. Takže vytěžili jsme strom. Jedno, no. Stálo to za to? Já myslím, že ne. Ale vytěžíme je rovnou. Semínka jsem tady, jo, dobrý, mám je. Držám na ně. Zdrojičko, sorry lidi. Vlci. No, se chytíme vlka. A zabijeme nějakou potvoru. Hej. Takže si uděláme jo, pak a ještě jedno kámoše, tam bude spolupracovat se mnou, budeme natáčet oba dva. On bude natáčet se Saintsrow třeba. A to bude sranda, fakt. Dáme třeba za měsíc vlog. Na ten se můžete těšit, protože ten vlog, co uděláme, to bude sranda. To se budete chytat za břicho s tím naším vlogem. Jsem blázni takový, oba dva.
No. A já myslím, že bychom to za chvíli mohli ukončit. No. Já myslím, že jo. Čekat. Jo, mohli, no. Takže si už dám ještě 2 pice a ukončíme to. To jsem chtěl. No. Takže pro dnešní díl bych to zatím ukončil. Nevím, jak se vám líbil ten díl, ale jestli se vám líbil, potvrďte like, potvrďte odběr, dejte like. A uvidíme se u dalšího dílu, což bude možná ještě dneska, nevím. Takže zatím čau.